Aj sa môžeš umlátiť kladivem, třeba. Dávajte až bez, ja vyvezu. Ne, je to ničko, ale tohle to, hele, dejte na hromadu, to ničím to probere, tohle to musíš pohýbat, to je jako briketa. Já vím. No. Mm-hmm. Tak a tohle to půjde na Facebook. Že nesmíme duchot, či nesmí dělat, víš proč? Protože se brali duchot. Maru, už tohle to půjde na Facebook. A doma může. Doma nemůže. Kdyby tě jde viděl, tak přijdeš ho duchot. Čekaj ještě. Tak, a tohle to úplně máme na Facebook, jo? Že ne? Ale a za chvilku si na Facebooku, a to počítej. A to jako myslíš, že takhle to by vyfukovalo, jo? To by jako šlo, jo? Ne, počítej si, vole. Za chvilku do 2 hodin si na Facebooku. To si píš, no. A to jako Facebook. Facebook je normálně drbárna, která celý Čechy uvidí tebe, jak Vilma Knížetová, taká je uklízí dvůr. No, tak lepší je, než se hrabat v nose, ne, tyjo? Tyšina!